Portál Infovojna uveřejnil dne 10.7.2022 článek s názvem Korbetův report o atentátu na bývalého japonského premiéra Shinzo Abeho. Shinzo Abe byl jen dalším poslušným globalistickým slídilem. Měl samozřejmě své politické nepřátele, ale jeho pozice v globalistickém velkoklubu se zdála být jistá, proč by se ho tedy někdo zbavoval? Jak už jistě víte, pátek byl za Bílého dne zavražděn bývalý japonský premiér Shinzo Abe. Co se stalo, kdo je za to odpovědný a co to znamená, níže jsou uvedeny výsledky vyšetřování, které provedla komunita Korbetova Reportu s cílem schromáždit všechny známé informace o incidentu a uvést je do správného kontextu. Pod Střílení. V pátek 8. července 2022 byl Shinzo Abe v Naře, kde přednesl projev před volbami do horní komory japonského parlamentu, které se budou konat v neděli. Abeho řeč přerušili dvě hlasité rány, které se ozvaly z ulice za politikem a doprovázely je v velké chuchvalce kouře. Údajný útočník byl poté sražen na zem a odveden ochrankou. Incident je na různých videích zachycen celý nebo jeho část. Nejjasnější pohled, který se zatím objevil, ukazuje Abého, jak rychle padá na kolena, když padne druhý výstřel. A je na něm také vidět, jak ochranka spěchá k zadržení střelce asi 5 až 10 metrů za ním. Abe byl poté vrtulníkem převezen do nemocnice Nara Medical University Hospital ve městě Kašihara kde byl prohlášen za mrtvého. Oficiální pitva tvrdí, že kulka prošla a ho levou horní částí paže a poškodila cévu pod klíční kostí a jako oficiální příčinu smrti uvádí ztrátu krve. Útočník 41-letý já, Yamagami se nepokusil o útěk, byl zatčen a vyslýchán policií. Zbraň, kterou Yamagami použil, byla popsána jako bizarní podomácku vyrobená střelná zbraň a byly zveřejněny různé fotografie této zbraně. Dle našich informací byla tato zbraň pravděpodobně sestavena na základě výcviku ve zbraně, který Yamagami absolvoval, během svého tříletého působení v japonských námořních silách sebeobrany, tedy japonské námořnictvo jen s jiným jménem. Policie mezi tím provedla razy v bytě Yamagamiho, kde údajně objevila řadu podobně ručně vyrobených zbraní. Potitulek Pozadí a souvislosti Ačkoliv byl a bývalým premiérem, v roce 2020 odstoupil ze zdravotních důvodů Stále byl významnou silou japonské politiky, udržel si křeslo v japonském parlamentu a, což je velmi důležité, měl stále obrovský vliv v liberálně demokratické straně LDP, která je od jak živa vládnoucí stranou Japonska. Pocházel z politicky vlivné rodiny, jeho dědeček z matčiny strany. Nobusuke Kishi zastával v letech 1957 až 1960 funkci premiéra a byl znám jako Monstrum Erišova kvůli své brutální vládě nad Manžuskem ve 30. letech 20. století, což pravděpodobně přispělo k jeho prvnímu jmenování premiérem v roce 2006 aby jeho první působení ve funkci premiéra nedopadlo dobře. Během jeho funkčního období LDP poprvé v 52. leté politické historii ztratila kontrolu nad horní komorou japonského parlamentu. V důsledku toho vydržel ve funkci premiéra pouze jeden rok a poté rezignoval. Svědčí to však o jeho trvalé moci k zákulisí byrokratické japonské vlády. A tak aby dostal v roce 2012 druhou šanci v nejvyšší funkci v zemi. Tentokrát se dostal k moci s ambiciózním programem, chtěl transformovat japonské v uvozovkách síly sebeobrany na skutečnou armádu, reformou japonské ústavy a zrušením její pacifistické klauzule chtěl vytáhnout japonskou ekonomiku z desetiletí trvajícího útlumu pomocí souboru ekonomických reform, kterým se bude říkat Abenomika. A chtěl Japonsko znovu geopoliticky posílit, přičem se zpřátelil s Trumpem, válečně podněcoval Čínu a v průběhu toho zahájil obchodní válku s Jižní Koreou. A výsledky mluví sami za sebe. Nevytáhl Japonsko z ekonomické krize, lhal o bezpečnosti Fukušimi dohlížel na přijetí drakonického zákona o utajení, který vládě umožňuje potlačovat svobodu slova a spravodajství v zemi. Podílel se na podvodech s pandemí, byl miláčkem Světového ekonomického fóra a prosazoval agendu udržitelného zotročení OSN Agenda 2030. Od podvodu s uhlíkem po podvod s ESG sněl o transhumání noční můře typu čtvrté průmyslové revoluce Klauze Švába, kterou nazval Společnost 5.0. Jinými slovy, AB byl jen dalším poslušným globalistickým slídilem. Měl samozřejmě své politické nepřátele, ale jeho pozice v globalistickém velkoklubu se zdála být jistá. Proč by se ho tedy někdo zbavoval? Jistá organizace, podle zpráv Yamagami vyšetřovatelům řekl, že ho k tomu nemotivoval nesouhlas s Abeho politickým přesvědčením, ale zvěsti o napojení bývalého vůdce na jistou organizaci, kterou policie neidentifikovala. Jiné zprávy tvrdí, že Yamagami obvinoval skupinu z toho, že se nechala zbankrotovat tím, že organizaci přispěla. Spekulace o identitě této jisté organizace se v současnosti soustředují na církev sjednocení, rodinou federaci pro světový mír a sjednocení, dříve známou jako církev sjednocení, ale pravděpodobně nejznámější jako církev, ke které patří monisté. Založil v roce 1954 reverend Sam Myung Moon. Ačkoliv je na západě známá především díky svým masovým svatbám a vlastnictví deníku The Washington Times, její japonská pobočka je označována za součást konzervativního hnutí z dola v Japonsku. K tomu někteří poznamenávají, že Abého dědeček Hrál významnou roli při zakládání rané církve sjednocení v Japonsku a sám AB údajně poslal v roce 2006 blahopřejný telegram frontové skupině této církve, což tehdy vyvolalo jistou kontroverzi. Další organizací, která se objevuje ve spojení s Abem a s církví sjednocení, je Nippon Kaigi. Nippon Kaigi Japonská konference. Popisovaná jako největší a nejmocnější konzervativní a pravicová organizace, vznikla v roce 1997 spojením dvou předchozích japonských politických skupin. Prosazuje seznam přání japonského nacionalistického programu, obnovení japonské císařské rodiny v čele státu. Obnovení japonské armády, ústavní změny a reformy v školství, u nich si jen těžko myslící člověk nevšimne, že se shodují s Abeho politickým programem. Není to náhoda, Abe působil jako zvláštní poradce parlamentní ligy této skupiny. A pak je tu zlá tajná organizace. Pokud to zní jako podivný výmysl z okrajové části světa konspiračních teorií, je to proto, že to tak je japonská verze Kveanon. Yamato Q, která byla údajně založena v prosinci loňského roku s jasným cílem chránit životy dětí před očkováním proti covidu a která byla zodpovědná za dubnové vtrhnutí na očkovací místo, kde požadovali ukázat složení vakcíny, obsahuje některé členy s poněkud obskurními názory. Podle investigativní zprávy, kterou vypracovali někteří japonští přepadoví novináři, věří Yamato Q, že lidé Yamato, tedy Japonci, původně zdědili geny dobrých mimozemšťanů a dračích bohů, ale jejich síly jsou utajovány díky informační kontrole hlubokého státu, tedy temné moci a iluminátů tajné společnosti zla. Přirozeně věří, že je na členech skupiny, aby probudili spící DNA a probudili tak skutečnou sílu národa Yamato. Aby bylo jasno nejpřímnějším prohlášením o jisté organizaci, které se zatím objevilo, je zpráva, že Yamagami měl v úmyslu zaměřit se na vysokého představitele náboženské skupiny, který v té době zřejmě nebyl na místě činu, což znamená, že AB ani nebyl hlavním cílem atentátníka. Na druhou stranu tatáž zpráva také uvádí, že podezřelý učinil nesmyslná prohlášení a policie Nara pečlivě zkoumá, zda je duševně způsobilý k trestní odpovědnosti, takže všechny tyto informace berte s obrovskou rezervou. Každopádně skutečnost, že policie zřejmě záměrně tají název této organizace, údajně proto, aby se vyhnula náboženskému nebo rasistickému odporu vůči skupině a jejím členům, pravděpodobně jen posílí přesvědčení lidí, jako je Yamagami, kteří údajně věří, že dotyčná skupina ovládá média a mocné politiky, jako je Abe. Výsledek. O incidentu toho stále mnoho nevíme. Kdo je Yamagami, obětní beránek, návnada, osamělý střelec, křivák, agent temné agendy? Byla abého smrt motivována politicky, nebo jak nyní naznačují zprávy o Yamagamiho svědectví, nábožensky, ani jedno z toho? Podílel se na této události hluboký stát nebo šlo o dílo jednotlivce? Jaký vliv to bude mít na vývoj japonské politiky, na domácí bezpečnostní zákony? Ačkoliv je nepravděpodobné, že bychom se dohledné době dočkali věrohodných odpovědí na tyto otázky ze strany policie a establishmentových médií, odpovědi na tyto otázky budou jasné v následujících dnech a týdnech. Jak často poznamenává James Even Pilato, skutečný děj událostí, které mohou změnit svět, jako je tato, spočívá v reakci. Představa, že by z této události byla obviněna nějaká cizí mocnost a použita jako záminka k válce, se v tuto chvíli zdá být nepravděpodobná, i když podle zpráv, Musela čínská vláda zasáhnout, aby skrotila oslavné výkřiky z některých koutů čínských sociálních médií. Existují však i jiné záměry, kterým by tento atentát mohl posloužit. Zprávy v médiích o Yamagamiho po domácku vyrobeném arzenálu by například mohly být využity k varování před nebezpečím osamělých šílenců, kteří si objednávají součástky na internetu, a na základě tohoto incidentu by mohla být zavedena řada bezpečnostních zákonů. Politická reorganizace, k níž může dojít, LDP a změny v politice japonské vlády, které z ní mohou vyplynout, zůstávají prozatím také otevřenými otázkami, které by však po zodpovězení mohly napovědět, jaký byl skutečný význam tohoto atentátu. To ukáže čas, mezi tím vyzýváme členy Kobertova reportu, aby pokračovali v otevřeném vyšetřování, protože informace o incidentu stále přicházejí. Tolik celý článek, zdroje kobertreport.com, překlad, David Formánek a otevři svou mysl.cz.